Václav Rašilov, Tomáš Studený, Josef Mašek, Veronika Dvořáková, Kristýna Pavlíková, Daniel Košťál, Jaroslav Richter a Eduard Jednický. Ve studiu Barrandov Studio Dubbing vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2013. Daleko od domova přinesli oběť za jeho svobodu. Pánové, já jsem skončil to, k Zapáčů v životě nevlezu. Rozhodující útok na Dněpru přinesla Bezměsíčná noc. Nepřítel ustupuje na celé frontě. Dva klasické válečné filmy Nebeští jezdci a Osvobození. Dnes večer na Dvojce. Na světových výstavách Čechoslováci vždy něčím zaujali. Doma se však tvůrcům uznání většinou nedostalo. Brusel, to byla jako fantastická příležitost. První díl série dokumentů Expo po Česku. Ve čtvrtek večer na Dvojce. Je to tady sláva, je to ono tam, tak vem s tím. Legendární trio, které navždy změnilo tvář českého divadla. Voskovec, Werich, Ježek. Neopakovatelný otisk doby v sérii dokumentů Tři strážníci. Podívejte se na to. Od 24. dubna na Artu. Já nevím, jak bych to přiblížil, ale jako, je vám to jedno. Zkrátka, uzavřete se do sebe a jako celý svět vnímáte, jako kdybyste byla ve skleněné budce, izolovaná od všeho a jako prostě se koukáte na film o někom jiném. Měla jsem halucinace, myslela jsem si, že mě pronásleduje FBI. Třeba vidím světlo, že některým lidem, že vychází světlo z očí, některým měli takové temné oči. Tak tady teďka žiju, tak jsem dopadl, no. Podle statistik Světové zdravotnické organizace každý třetí člověk na světě v průběhu života potřebuje psychiatrii. Tak podívejte se, nás je tady teďko 5, tak přinejmenším jeden by tady rovnou mohl zůstat. Tak to začalo u mě na střední škole umělecko-průmyslové v Uherském Hradišti. Já jsem se choval normálně, relativně, akorát potom, když mě odvezli, tak jsem z největšího kamene, který byl v Hradišti, tak jsem chtěl sekat sochu, jakože to zvládnu jako. V 17 jsem byl v Praze, přišel první záchvat, byla tam taková partia na Masarykově náměstí, tam se spalo, jako kdysi se tam dalo spát a měl jsem dojem, že mě prostě pronásledujou, že na mě ušijuli bodu, že mě chtějí zabít. Já jsem byla na mateřské dovolené, jak se stala ta moje první příhoda, jakože jsem vlastně skončila v psychiatrické léčebně. Když mi řekli tu diagnózu, že mám endogenní deprese, příjemné to nebylo, ale musela jsem se s tím vyrovnat. Věděla jsem, že musím být funkční, protože mám 2 malé holčičky. Pocit tíhy, pocit marnosti, že to je stejně všechno zbytečné, opravdu teda něco udělat konkrétního a vstát, nejde to. Měl jsem depresi z toho, když jako jsem neviděl to světlo v těch očích, tak si pamatuju, že to jsem měl strach z toho člověka a potom jsem s ním nebyl schopen ani normálně komunikovat. Mysleli si, že jsem opilý nebo to. A já jsem říkal, já nechci pryč, jsem se tam držel jako za toho ústředního topení a prostě jsem nechtěl odejít. A tak mě odvezli poprvé do psychiatrické léčebny. Když jsem se vlastně probrala, začala jsem si uvědomovat, kde jsem. A jedna vlastně pacientka mi řekla, že jsem v blázinci, tak jsem vlastně jako jí nechtěla věřit, protože jsem mi říkala, že nejsem žádný blázen. Moje diagnóza v 18 letech zněla paranoidní schizofrenie. Schizofrenie,
To je choroba, která je poměrně dost častá. Představte si, že se vyskytuje v populaci asi v 1%. To znamená, že skoro každý stý člověk má v sobě, nebo přímo už onemocněl tohle chorobou. Jestliže za inkvizice se vlastně rozlišovaly pouze 2 choroby, tedy buď posedlost ďáblem nebo čarodějnice, a terapie byla jediná, tedy upálit, no tak dneska to spektrum je podstatně širší, ale pořád ještě vůči lidem, kteří jsou označkováni, že mají duševní chorobu, tak k těm se přistupuje s určitým odstupem, s obavou. Tou nemocí jsem přišel o práci, vlastně o rodinu, protože v zápětí, teda když se dozvěděli, jak to se mnou je, tak se ode mě izolovali. No, zkrátka znamenalo to krach všeho. Když to úřady zjistí, že člověk má psychickou diagnózu, tak má malou šanci, skoro téměř nulovou, získat dítě do své vlastní péče. Já jsem takový rodinný typ a na svých dětech jsem dost visela a víte, bydlet v jednom městě a nevidět 8 let skoro své dítě, tak to je dosti drastické. No. Nevěděla jsem, jak s tou nemocí mám vůbec žít. Připadala jsem si jako úplný outsider a prostě pořád jsem si dávala otázku, proč zrovna já jsem onemocněla. Připadala jsem si jako největší chudák. Ono to opravdu v té realitě vypadá trošičku jinak. Ta představa laické veřejnosti, tak ta je, že to je takzvaně blázen, tak ten bude, já nevím, podlejzat čáru na zemi, nebo bude o sobě říkat, že je Napoleon. To je kravina. Jsou tam úplně jiné prožitky vnitřní. Já mám schizoafektivní poruchu osobností, to je moje diagnóza a lidé se začali ke mně chovat jinak. Prostě tím duševním onemocněním jsem ztratila mnoho přátel, kamarádů, kamarádek, spolužaček a už mě tak neberou, no. Nedá se to brát od všech stejně, ale jako jsem na to zvyklý i z takzvané většinové populace, že já jsem diagnostikovaný jako psychotik, ne jako idiot a hodně lidem to splývá. Jsem se setkala, že třeba i s takovou nedůvěrou, když na jedné straně byl můj manžel, jo, a na druhé straně jsem něco tvrdila, takže jsem moc velkou šanci neměla. Já jsem hledala kamarádce malé dítě a její, nevím, někdo z rodiny, nějaká blízká, si švagrová budoucí, jí řekla, jestli se nebojí, že to dítě zabiju, nebo že mu něco udělám. Kromě toho, že veřejnost vlastně stále vnímá tuto nemoc ještě, nebo že je tady toto tabuizováno, tak vlastně jedním z obrovských problémů těchto lidí je otázka bydlení. Většinou já si tady vytřu, jako všechno si dělám sám. Mamka akorát váří, a tatínek se mi stará o finance. Vlastně rodiče mě pomáhají ještě financovat jídlo a tak, protože z toho bych nevyšel vůbec. No. Mám vlastně plný invalidní důchod 4463, takže s tímto příjmem si nemůžu ani nějak našetřit na byt. Žiju s maminkou a s babičkou. Bydlím teďka vlastně na podnájmu, bydlím s člověkem, který je taky psychicky nemocný, ještě je neurotik, má poruchu osobnosti, má fobii na samotu, takže se o něho vlastně starám. Jsem v zoufalé situaci dost. Nastěhovali jsme se tu s Janou, žili jsme tady spolu normálně jako druh a družka, 8 let. No, v tom roce 2004 vlastně Anička zemřela a v roce 2005 začaly ty tlaky, abych podepsal tu nevýhodnou smlouvu. Když jsem učila děti, že dobro vítězí nad zlem, tak musíš věřit lidem, musíš důvěřovat, protože vím, že jedna z podstat této nemoci je podezíravost, nedůvěra k lidem.
No a to se mi vymstilo. Oni mi řekli, že automaticky mi to prodlouží, že to je samozřejmost, takže to bude bez problému, a netušil jsem, jaká kalvárie mě čeká. No. Teď jste mu dali smlouvu na dobu určitou do konce ledna, že se musí vystěhovat. Jako, co vás k tomu vedlo? Jedině teda ta lékařská zpráva, to je jediné. Lékařská zpráva, z které vyplývá, že je nebezpečný sám sobě a nebezpečný svému okolí. Větu, kterou jsem napsala o panu Martinu Gabčanovi, něco v tom smyslu, že není schopen zvládat nároky civilního života, nebo není plně schopen zvládat nároky civilního života. Paní starostka naprosto vytrhla z kontextu, naprosto překroutila a použila ji teda v opačném smyslu, než byla psána. Máme obavy, že prostě pustí si plyn, má byt, který používá v rozporu s nájemní smlouvou jako ateliér, dělá z ředidly, kouří. Dovedete si představit, co se může stát? Já když to slyším, nezlobte se, tak si myslím, že radní žijí ve středověku, kdy člověk, který onemocněl, byl vylučován, exkomunikován a zavírán. Já bych všem radním doporučil, aby si laskavě přečetli, co jsou to psychické nemoci, jak se léčí, jaké jsou moderní postupy, anebo když si přejí, já mezi ně přijdu a udělám jim osvětovou přednášku. Pokud by ten problém tam nebyl, ten psychický, tak určitě rada by mu tu smlouvu prodloužila. Jestli mu někdo vyčítá diagnózu, jedná naprosto nesprávně, zhoršuje mu tím celkovou situaci, může vlastně dojít k celkové dekompenzaci jeho stavu a může vlastně dojít k dalšímu propuknutí choroby, která může mít trvalé následky. My máme informace o tom, že situace některých lidí s duševním onemocněním je někdy velmi problematická, mají velmi nízké důchody, není zabezpečena jejich právní ochrana. Mám 5200 korun invalidního důchodu. Měl jsem byt, o který jsem přišel v nemoci. A přišel jsem o něm tím, že jsem ho neplatil. Moje ošetřující doktorka mi napsala prostě, že to není spravedlivé a to, že už jsem byl nemocný. Ano. Ke mně se nastěhoval přítel, to soužití nebylo harmonické. Zůstaly mi dluhy a dostala jsem výpověď z nájmu. Já jsem šla na odbor sociální péče v Ostravě a požádala jsem si o bydlení tady v charitním domě Salvator v Krnově. Jsem se vzdal jako dobrovolně veškerých nároků na bydlení, ve prospěch dětí, protože na druhé straně jsem si říkal, no tak jako když se budu tahat, tak to jenom prodloužím. Jo, jako nedošlo mi, jakou situaci přivodím sobě, že teda vlastně podepisuju to, že se stanu bezdomovcem. Jo. Já jsem vlastně v druhém manželství přišla o svůj dvoupokojový družstevní byt. No a 13 let jsem musela po podnájmech a tak různě to látat, než jsem před 2 lety dostala možnost bydlet tady. U nás v obvodě Ostrava funguje systém takový, že máme kdykoliv možnost člověka s určitou mírou duševního onemocnění ubytovat na domovech s pečovatelskou službou. Je to závislé na posouzení lékaře. Ta smlouva speciálně teda s naší skupinou lidí se podepisuje maximálně na rok. Znamená to jistě trvalou nejistotu, protože považuji dneska za iluzorní, aby si člověk ze svého důchodu našetřil při dnešních cenách aspoň na tu garzoniéru. Dalo by se říct, že ty obavy jsou zbytečné, ale já ty lidi chápu. Smlouvy jsou uzavírány do dobu určitou, protože takto jsou podle statutu našeho uzavírány veškeré nové smlouvy, na kterým přidělujeme byty, ale mají jistotu, pokud budou dodržovat smluvní podmínky, že skutečně až do smrti jim nehrozí vystěhování z DPSky.
Lidé s duševní nemocí jsou většinou jako hodně schopní lidé. Tady vlastně my se snažíme ukázat na to, že opravdu toho umí hodně. Někteří malují, někteří píší scénáře, píší knihy, někteří prostě se účastní různých soutěží, někdo je výborný třeba v matematice, někdo umí výborné věci přes počítač, ale společnost tady toto jako kdyby neviděla. Ono stačí ta nálepka, jsem duševně nemocný a jako kdybych vlastně říkala, že nepatřím tady do té společnosti. U nás v České republice nebo v Evropě, když někdo bude slyšet hlasy, které nikdo jiný neslyší, dostane se k psychiatrovi, ten ho označkuje, řekne mu ano, to je pravděpodobně duševní choroba, psychóza, schizofrenie, dostane tuhle značku a bude se léčit. Když stejný člověk se stejnými problémy se narodí v Africe, tak bude pokládán za výjimečného, nadaného výjimečnými vlastnostmi. Bude z něj kmenový náčelník, kouzelník a může to dotáhnout až hodně vysoko. Já jsem vlastně předtím, než jsem dostala plný invalidní důchod, tak jsem vyzkoušela asi, 6 povolání. Většinou to nešlo. Jsem třeba vydržela 2 měsíce a potom jsem skončila v léčebně nebo jsem musela odejít. Málo který zaměstnavatel by snesl to, že tak 3-4 dny v měsíci prostě nepřijdu nebo zavolám, že mi není dobře. Nebo jak to říkal kolega architekt z Prahy, představte si, že prostě v tom stavu, jste na prkně, děláte čáru a prostě té čáry usnete. Nemůžu skoro vůbec nic, nemůžu na noční, nemůžu ke stroji, nemůžu prach, nemůžu hluk. Mám určité omezení od doktorky, že nemůžu, prostě píšu, to je moje práce a ta dá dost zabrat. Píšu všechno, od filmových scénářů, od divadla, od nějakých aforismů, od povídek. Finančně z toho nemám ani korunu, ale pozbuzuje mě to duševně. Měl jsem asi 6 nebo 7 samostatných výstav, plus asi 10 dalších nebo 20 skupinových. Jsem členem Unie výtvarníků. Těm vaše nemoc nevadí? Těm výtvarníkům nevadí, protože Van Gogh měl stejnou diagnózu a spousta Mikuláš Medek a spousta jiných výtvarníků. Kdybych vlastně neonemocněla, tak bych asi malovat nikdy nezačala. Pomáhá mi to odhalit své vnitřní pocity, přenést je na plátno a když třeba nemám chuť se s někým bavit o svých problémech, tak se prostě zamaluju. Takový únik ze světa. Myslela si, že vůbec nějaký ten talent nemá. Takže jsme začali pozvolna s arteterapií a dneska můžete vidět už vlastně, jak je daleko. Měla řadu výstav a stále vystavuje a dokáže opravdu vyjádřit to, co cítí. Vyspělé státy, jako je Francie, Itálie, Anglie, tam, jak jsem to viděl, Holandsko, tyto lidi bez problémů začleňují do společnosti s vědomím jejich handicapu. Jestliže se tady všichni rozhodli, bez ohledu na situaci, rýžovat, jít dopředu, zvyšovat frekvenci pracovní a tak dále, tito lidé jsou na obtíž a my je vyčleňujeme. Je pravdou, že na osoby s duševním onemocněním se vlastně zákon o sociálních službách nevztahuje nebo nepomáhá jim příliš řešit jejich problémy. Duševně nemocní v rámci zákona o sociálních službách nejsou a priorně nějak diskriminováni z hlediska jejich potřeb. Může se tedy stát, že existují třeba 2 lidé s velmi podobnou diagnózou, například schizofrenií, kdy u jednoho člověka je tato nemoc rozvinutá tak silně, že dosáhne na příspěvek na péči například 2 stupni 2. U druhého člověka je tato nemoc například tak dobře kompenzována léčbou, že v těch úkonech denních činností neselhává a tudíž na příspěvek na péči nedosáhne. Mám ve své péči přes 2000 pacientů, z toho asi více než 1000 v aktivní péči a nikdo z nich tady tento příspěvek nepobírá. V současné době je 270 000 osob, které pobírají příspěvek na péči. A já jsem přesvědčen, že v řádově 1000 lidí s duševním onemocněním v rámci této velké skupiny pobírá příspěvek na péči. Znám pouze 2 své klienty,
s psychickým handicapem, kteří požádali o příspěvek a úspěšně ho dosáhli, a to pouze toho nejnižšího, což jsou 2000 měsíčně. Ti, kteří dosáhnou příspěvku na péči, bývají často lidé už ve stádiu zbavení způsobilosti k právním úkonům, a to často ještě ti, co nejsou doma, ale co jsou v ústavní péči. Já myslím, že my musíme jít tou cestou, že musí být připravena zvláštní právní úprava. Měl by to být speciální zákon pro lidi s duševním onemocněním. Má ho třeba Rakouská republika, má ho i v jiných zemích a tam je možno lépe ošetřit. Například i tu skutečnost, že ta pomoc je nějak fázována, aby najednou nebyli někde zavíráni nebo aby nebyla respektována jejich práva. A za druhé je potřeba ošetřit i sociální situaci v době ataku nemoci. To, co říkáte, by mohlo trošku zavánět tím, že pro každou problematiku bude speciální zákon. Spíše se domnívám, že ta situace bude řešena, ale podle mého názoru spíše, že bude vtělena do jednotlivých zákonů, které již existují nebo se připravují. Já tady žiju, protože nemám kde bydlet. S tím spolubydlícím se to nedá vytržet. Prostě on je ještě nemocnější než já a já nemám sílu se o něho dál starat. Na armádě Spasy byt nechci, protože jednou z mojich diagnóz je částečný autismus a nevydržím v malém prostoru s hodně lidma a rodina má svoje problémy a svoje starosti. Vlastně potřebuju aspoň trochu soukromí, abych se mohl zase vrátit do reality. Cítím ten byt jako takovou nějakou jistotu v tom duševním rozbouřeném světě dnešním. Je to nápor, teď vůbec nespím skoro a je to obrovský stres. Obraceli jsme se na různé instituce, Martin sám na pana prezidenta, my jsme se pak obraceli na kraj, na ombudsmana, pak jsme se obraceli na advokacii duševně nemocných v Brně, tam nám radili soud. Takže co by to mohlo změnit, kdyby odborný lékař, psychiatr dal jasné stanovisko, že pan Gabčan není nebezpečný sám sobě ani svému okolí a my s tím potom nemáme problém? On skutečně žádnou nebezpečnost v sobě nemá, není společensky nebezpečný, nikdy jsem ho tak neviděl, ani ve stavech, kdy se mu nemoc vrátila. Po vzájemné diskuzi rada souhlasila s tím, že Martinovi prodlouží dobu, ve které tam bude moci bydlet. Já jsem žádal o půl roku a oni po dobu toho půl roku skutečně přestanou jako tady s tím určitým tlakem, který tam byl vychováván, takže on bude moct toho půl roku být v klidu. Můžu říct, že jsem se za svých 21 let praxe setkala s nejrůznějšími, velmi nepěknými přístupy lidí k duševně nemocným, ale myslím, že takovýto přístup jsem zažila poprvé. Spousta lidí má pocit, že ve chvíli, kdy jsou na nějakém postu, takže už všemu rozumějí a oni můžou o všem rozhodovat. A že tedy můžou vlastně rozhodovat i o životech těch ostatních, aniž by si ověřili, aniž by zjistili, jak to skutečně je. Někdo si vůbec nepřipouští, že by se něco takového mohlo taky stát, jo. Záleží taky na jeho přehledu, na úrovni jeho vystupování a vůbec na charakteru toho člověka, ale myslím, že normální člověk by to mohl pochopit, protože nikdy neví, kdy sám se odstane v nějaké krizové situaci a kdy dojde k jeho selhání. Že? Myslím si, že jednak teda používáme diagnózy i tam, kde nepatří.
Jednak, že používáme taková ta stigmata. Schizofrenie je ten, který není schopen fungovat, má halucinace, je nebezpečný, že jsme možná masírovaní i médií, která podávají vlastně obraz pouze, když se stane nějaké neštěstí, když někdo něco provede nebo něco takového. Moje maminka si vlastně nepřála, abych vystoupila v televizi, hlavně aby se to natočilo u nás doma. Jako nevím přesně proč, ale domnívám se, že nechtěla vlastně, kdyby se to náhodou dozvěděli sousedi, jak by se na mě dívali. Tak já mám prokázanou atrofii mozku, jo, takže nikdo neví, jak to bude pokračovat a kde to skončí, kdy to skončí, ale je možné, že dospěju v průběhu života do stádia, kdy nebudu schopen se sám o sebe postarat. Je to i protest, je to i kus zoufalství. Nevím, co budu dál dělat, nevím. Vlastně já nevím, jak to bude. Můžu jenom doufat, že mi ten důchod nevezmou úplně, nebo že prostě se nestane nic s mojí rodinou. Já jako jsem rád, čím si zdravýma lidma žiju, než v podstatě, i když je ten život těžší jako s tím handicapem, ale přece jenom mám z toho lepší pocit, když bojuju třeba, než kdybych jako vlastně pasivně jenom už byl v nějakém stavu. No. Jsem nad tím ještě nikdy nepřemýšlel, ale tak s takovým hrdým přízvukem říct, že jako žiju přes to všechno. Nový týden začneme s ombudsmankou Annou Šabatovou. Pozveme vás na hudební festival, který bojuje proti rakovině. Podíváme se k protinožcům. A kuchyň provoníme jarními bylinkami. Soňa a Ondra už se na vás těší. Aby uskutečnili své zrůdné plány, udělali ze zabíjení průmysl. Byl to čistě logistický problém. Uniknout jeho soukolí se poštěstilo jen nemnohým. Ani slovo. Chcete vyhodit děti z jedoucího vlaku? Průmysl přírodu ničí, ale dokáže jí dát i novou šanci. Les není jenom továrna na dřevo, že? Přetlak v letadle je nutný k přežití, může však i zabíjet. Letoun se pod jeho působením roztrhl. Vzestup a pád NSDAP, poslední vlak, moje soukromá válka a letecké katastrofy. V úterý večer na Dvojce. Tetuju ručně. Tetování mám tečku po tečce. Pro mě to bylo vždycky nějaký zachycení událostí. Nemám potřebu předělávat alebo mazat, prostě to tam je a hotovo. Kmeny tetů. Ve středu večer na Dvojce. V dnešním pořadu Babylon uvidíte. Žijící legenda Antonín Jaroslav Rým. Iránský skladatel, kytarista a zpěvák Shahab Toluj. Ride Kuron, tak jeďte po Ride Kuron, to je by si asi nejlepší. A dřív nebo později se musíme dostat na metro Kuron, tam záhneme doleva a budeme doma. Tady bude ucpaný až tý Bastille.
Já nevím, která je Ridekura, to je úplně jedno. To ono. Nemůžeme, tady nemůžeme zabloudit, až musíme z kopce dolů. Aha, tak to nebylo dobře. Když jsme přijeli do Ameriky, tak tam byla samozřejmě spousta imigrantů z roku 38, starí lidi. Jak vy to mluvíte, ten komunismus udělal s jazykem strašné věci. Nic neudělal s jazykem. To je jazyk, kterým já mluvím. Ale oni mluvili, když přijeli do Ameriky, do emigrace, mluvili jinak a vy dneska mluvíte zase jinak než já. Že? Já mám teda českou ženu, že jo, že to mluvíme doma česky, což je samozřejmě ta základní záležitost. No a druhá věc, to je natura. Já vždycky se mě lidi říkali, vy jste byl po celém světě a všecko dělal možný a tak dále. A co vy vlastně jste zač? A já vždycky říkám, že když jsem byl s Romanem Jakobsonem, když mu bylo 80 let, já mu říkám, Romane, jak vy, prosím vás, to děláte? On říká, no já, když píšu o lingvistice, tak píšu anglicky a když po politice, tak česky, až to byly moje leta. Samozřejmě můj jazyk je ruština, že jo, a s ženou mluvím polsky, páč je Polka a tak dále. A já říkám, starý pán, 80 let, já mu říkám, a Romane, co jste? On se na mě podíval a řekl, ruský lingvist. A já říkám, český novinář, nikdy jsem nic jiného nebyl a nikdy nic jiného nebudu. Já jsem veliký zastánce toho, že Evropa, evropský instituce a všecko by měly mít jeden komunikační jazyk, tak jako měli do středověku latinu a kdysi potom, že měli by pak jeden čas to byla franština v 18. století, nebo tak, měla by to být angličtina. Že? A následkem toho by se ušetřilo šílených peněz za 27 překladů, který by se všechny mohly investovat do toho, aby se rozvíjely národní jazyky všude, národní literatura, národní kultury a tak dále. Jenomže lidi na mě koukají a říkají, no jo, to by bylo krásný. Ale Francouzi to nikdy nedovolí. Což je pravda samozřejmě. Holanďani mi říkají, třeba lidi od vědy, nebo tak říkají, my už píšeme jenom anglicky, až to nemá smysl, protože holandsky to nikdo číst nebude a vydává se to už jenom anglicky. Ale všichni si nedají na tu holandštinu sáhnout. Co mě vadí v Čechách je to, že nikdo nedává na tu češtinu pozor, že jo. Prostě ta čeština se poruštila, to zůstalo, teď se poangličťuje, to je zůstalo. Já když jsem své ženě řekl, že se v Čechách říká opatrujte se, tak mě říkala, Ježiši Kriste, to jsi teď vymyslel. Že jo. To prostě nikdy nebylo. A říkám, take care, samozřejmě, že to je jasný. Že jo. Ale takových věcí je strašná spousta. A na to já nejsem vůbec jazykový purista, já si myslím, že jazyk se má přizpůsobovat všecko, ale přitom se musí na tu češtinu dávat veliký pozor. Já jsem novinář, já nejsem novinářem. To jsou dvě různé věci v češtině. Já už teďka vůbec nepíšu, ale když píšu, když píšu článek do novin, můžu napsat jinak taky, ale pořádný text, jazykový je pořádný text, můžu napsat jenom česky. My jsme udělali začátkem 80. let v Paříži to, co se jmenuje Lettre Internationale, že postupně z toho francouzského vydání se rozlezla po Evropě a začalo jich být 6, 7.
Německu, v Itálii, ve Španělsku a tak dále. No a jak postupně spadla klec, tak se vznikly i jinde a dokonce vzniklo české vydání, které platily Lidové noviny a vydrželo 9 čísel a po 9 číslech Lidové noviny řekly, to tady nikoho nezajímá, konec. Že? Ten časopis, který abych jak se pokoušel udělat takovou vzájemný styk různých evropských kultur, pač Evropa je o to. Evropa je 40 různých kultur, že a to je na ní to zajímavé. Ale řekla jste listy samozřejmě v Praze taky jsme pokračovali. A vy možná to ani netušíte, listy existují v Čechách stále. A vycházejí stále, jenomže to nikdo neví, nebo téměř nikdo. Podívejte se, tady jsou anglické noviny, že jo, chcete rozumět jedné zemi, nemůžete číst jenom jedny její noviny, že jo, to se stalo Čechům, když si mysleli, že předsedali Evropě a výborně to dopadlo, že jo, protože četli jenom české noviny. Kdyby četli jiné noviny, francouzské, anglické, by věděli, že to dopadlo jinak, že jo. Heydrichovi, ne ani tak Peroutkovi, že jo, protože přišel až později, Lidové noviny, to byly samozřejmě třeba velice zajímavé noviny, které jaký dneska u nás absolutně nevycházejí, že noviny s nima nemají nic společného, ale kdyby je někdo chtěl, tak oni by byli. Já si myslím, že je nikdo nechce, že to nikomu nechybí. Kdyby někdo chtěl pořádnou televizi, ona by byla. Kdyby někdo chtěl pořádný rozhlas, on by možná byl. Já jsem doma tam, kde jsem. Já jsem s Čechama ve světě, od Ameriky přes Anglii, přes Francii. Stýkám jenom s takovejma, s kterýma bych se stýkal i v Praze. Ne proto, že mluví stejným jazykem, ne proto, že přišli do emigrace, nýbrž proto, že jsou to lidi, s kterými se chci stýkat, jako v Praze. Vám děkuji. Chcete ještě dovnitř? No. Já jsem přišel do Čech v roce 2003. Poprvé jsem přišel asi na měsíc, byl jsem tady. Já si pamatuju, že jsem se díval na Pražského hradu a ty okolí a myslel jsem, co budu dělat a jak toho postupně začít, protože každá země má svoje pravidly, svoje zákony a pro mě trošku první den bylo takový, že jsem seděl a bratr mi volal a říkal, že kde jsteš a tak jestli všechno v pořádku, tak jsem říkal, že určitě všechno bude v pořádku, nebojte se, že určitě všechno bude v pořádku. První město, co jsem žil v České republice, já jsem byl v jednou vesnici za Slaného, se jmenoval Hopšovice. A po 4 měsíci, když jsem chtěl odcházet, jsem chtěl přijet do Prahy, tak bylo tak, že skoro tam se z vesnice stali. Tak. Co jsem přijel do Čech, tak to bylo pro mě trošku šokující, protože v roce 2003 a v té vesnici, co jsem řekl v Hopšovice, tak občas si pamatuju, že bylo minus 20 nebo minus 25. Tak až potom, tak až to nebylo tak moc zima, tak už bylo všechno v pořádku, už minus 5. Ale já vám řeknu něco, že tam, ale říct pravdu, že protože v Iránu my máme různý klima. Máme v centrální část Iránu, máme teplovou a jižní. Ale na severu, já vám řeknu spíš, bych to řekl, protože tam je zelený, tam je u Kaspického moře, tam je níže, tam jsou lesy a tam je úplně zelený. Tak jako hodně podobný jako příroda, který je tady, ale plus 5 stupňů.
svoje rodné město, já bych to řekl, že to úplně jsou dva světy úplně různý. Tam je jiný způsob života, lidi jsou všechny, tam říkám, že každý národ má svůj způsob komunikace. Tam lidi vůbec neváhají komunikovat, tak já můžu skoro všechny na ulici bavit a to vůbec nemá hranic. Jak to ahoj, to je skoro všechny. Tak a pak další věc, že tam u nás je vztah trošku jiný, že u nás bratranec je můj bratr. Tak znamená, že všichni jsme jako jedna velká rodina, který skoro všichni se znají. Babylon je jeden velký center pro všechny, pro kultury i hudby. Hudba už není ani flamenco, ani není perská tradiční hudba, protože to patří k ty dvě koření. Já to kategorizuju spíš jako perská a španělská fuze, nebo etnoflamenco to nazývám. Tenhle místo, co jsme tady, to je jeden z těch míst, který narodila se to sedečko, ale proč se tady narodila, tak některé většina skladby, které jsou na to sedečko, tak trvaly už možná, některé z nich možná i 10 let, až to dostali do tu formu, který už jsem řekl, že už můžu toho natočit. Tady je jeden velký center, tady je místo, které hodně díly se narodili. Tady existuje taková, já bych toho řekl, takový černý humor, který neexistuje jinde. Patří k té kultuře. A ta je síla, která existuje tady. A já říkám, že ta síla, proč Mozart říká Prahu, říká moje Praha, neříká moje Vídeň. Já jsem neměl učiteli, tak jako jsem všechno poslouchal, spíš taková popová hudba, poslouchal jsem, hrál akordy. Až když mi bylo už 14 takový, tak začal jsem trošku už studovat, ale sám, tak pak začal jsem s různými učiteli studovat kytaru, pak jsem šel do Španělska, tam studoval ve Španělsku přímo v Andaluzii, tam kytaru studoval. To právě ve Španělsku všechno první den mě změnilo, protože předtím byl jsem strašně konzervativní flamenkový hráč. Učitel přišel, cikán španělský, který vonil jako alkohol hodin ráno. Vidím, že on přišel a pak hrál něco. Úplně neuvěřitelně. Já jsem mu řekl, Fernando, co to byl? On říkal, já to nevím. Říkal, nevím. A cítil jsem, že takový chci hrát. Říkal, že představ si, že ta díra v kytáře, to je pusa, který mluví. Tak představ si, že ty chceš svoje myšlenky dát do jazyk, dát do ruce. Jo, a s tím mluvit před tu díru. Mluvíš a on mohl mluvit. Já jsem Fernando López María de Haro, ty jsi Shahab Tului. Buď Shahab Tului, protože ty nejsi Fernando María de Haro. Tak jednoduchý. Já flamenkovou techniku jsem studoval, aby mohl hrát expresovat svůj styl, aby mohl pak studovat svou tradiční hudbu, z toho zamíchat udělat novou věc. Já myslím, že život bez nástrojí neexistuje, protože nástroj je starší než jazyk. Hudba je starší než slovy. Člověk předtím, než začal mluvit, tak kopal na dřeva, nebo takhle komunikovali, nebo zavolali někomu jinému, až přijdou rytmus. Tak rytmus je jeden z nejstarších způsobů komunikace. A rytmus je všude, sezóna, den a noc, jako srdce, no, to je rytmus. A ten rytmus, když hraje špatně, tak to život hraje špatně.
hudba je všude a to je inspirace. Myslím, že bez toho to se nedá představit žít.